Nechám to a uvidíme, jak vypadají. Dámy a pánové, chlapci a děvčátka, jsme opravdu rádi, že jsme zrovna zde v Plzni. Je rok 2012. Si všichni víme, že se nacházíme na prahu nové éry. Na prahu obrovské duchovní transformace. Ale asi už málo kdo z nás si uvědomuje, že všichni do jednoho, co tady jsme božské bytosti, které můžou změnit budoucnost nejen této země, ale celé planety. Apeluju na vás, vzpomeňte si proto, kdo doopravdy jsme. Žijeme v lásce a v čistotě srdce. Další indicie vám kapela Nightwalk přinese 1. června 2012. A nyní již přichází Blessy Diktátor! Bye.
ale malé si to na mě nalej si to, na mě tak paka, a každý kdo se paká, nech si doma se ti paky neváhy a bolí taky byl dřív, že taky na obloze mi těch nadí zapazí, že kupa paty před letem si svý boty skvědní, a bojí oči, když si svého stojí koči. Já můj zítra, Přes těch milion nejdou.